Asia bujungin tuh mati lu. Va, metti un rampo. Faccio ogni problema. Oda si poslední kolo, máš minutu 5. Zkusí Polina druhé místo, radí zkus to. Zkus druhé místo Polina. Ještě hej, hej.
Ale to je lepší než to. Pojď. Výborně, výborně, pojď cíl. Tady pojď, do předklonu, pojď. Pojď sem, pojď, pojď sem. Tady do předklonu. Tady do Yeah.